Takže čau lidi, to je první tutoriál, jak se hacknout Minecraft. Takže půjdeme na stránku minecraft.net, dáme menu, download, stáhneme si Minecraft. Když nám stáhne, tak ho otevřeme. Tady to neřešta. To se mi stalo, protože jsem to už nestáhl. No nic. Tak to stáhnu ještě jednou. A bez to nainstalujete. Ano. Nainstalujete si to a dáte Start Minecraft. Takže necháte si tady to nainstall. Nainstalujete si takhle Minecraft. Dám menší střih, až to bude, tak se vám ozvu. Takže už nám to stáhlo skoro. Tak. Když se to stahuje, tak. Tady to. Tak to už skoro, ne? Tak. To už jsme měli. Takže, už nás zapal Minecraft. Tak. Ten. Počkejte, se vyhlásí. Tak, ten se taky vypne. Pak půjdeme na stránku MC.net, dáme autenkátor a dáme down for Windows nebo Ops. Takže to stáhnu. Už jsem to stáhla. Tady budete na plochu, uděláte si novou. Já si na trošku poměl, si já si pomělám takhle. A pak si tady ty tři věci přehodíte do tohohle. Tak. Pak si to zapnete. MC Reach. Dáte Minecraft Launcher. Mám to takhle na tabulku. Dokládáte na MC Reach. Dáte Get a Code. Tady dáte Copy. Tak. Kopete na Minecraft. Tady dáte CTRL přes skopírovat. A teďka sem jenom napíšete nějaké heslo, dáte login. Když se vám to předáslo, máte happy audio. Funguje to, je to ověřený. Takže jestli chcete další video, zapomněte dát like, odběr a nějaký koment. Mějte se krásně a čau.